Toľko show zavízová. Toľko show zavízová. A prosím ťa, napíš Ski and Wake Park Těrlicko, nepřitahuj ruce. Napiš tam Ski and Wake Park Těrlicko, nepřitahuj ruce. Tak, jsem zvědavý, jestli nám to udělá atmosféru. Máš? A teď to prosím tě pusť a nastavíme hlasitost, na kterou to jen tak necháš v prostoru hrát, jen tak pro tu atmosféru, o nic nejde. Je tam mladší kluk z Čepicí. Je tam Krištof. A můžeš to dát o dva čudlíky tišeji. Výborně, nech to takhle jenom hrát, takže jdeme na to. Tak poprosíme publikum o hype energie, jdeme na to. Jdeme na to. Jdeme na to. Wow. Kde mám být, co mám dělat? Chceš se obout do prkna, není nutné. Uděláme to jenom jako... No, když už se budu učit, tak bych si rád obul prkno. No, ale tahle písnička je o vodních lyžích. To nevadí, písnička jenom tak, jak kdyby nehrála. Pohoda. Dobře, tak já tě prvně naučím vodní lyže a potom prkno. Mám si sundat boty? Můžeš, jo, jo. Půjdu do vody? Boty, jo. Dneska ne. Takže, Vespa, já tě vítám. Ve Ski and Wake Parku na Těrlické přehradě. Díky. Kde budeme provozovat takhle... prvně vodní lyžování a potom wakeboarding, ano? Si tady takhle vyndám. Hrazdičku, super. Nohy dáš vedle sebe, protože jedeš na vodní... Budeš jezdit počkej, na vodní já pojedu takhle? Prvně na vodní lyžích. Ano, ano. Teď je to tam i polsky. Já ti to pak řeknu i polsky. Dobře. Jo? Takže... Já vůbec nevím, co tam je Vespe. Vlastně, takže... Dělej podle toho, co ti říkám. Dřepni si na paty. Řepni si na paty. Úplně na paty? Dolů. Zadek na paty. Zadek na paty. To spadnu, máš tam ne? Místa? Zadek musí být já úplně doufám, na paty. Já doufám, že mi nerupnou gatě, tyjo. To nevadí. Zadek na pata. Natáhni ruce a prsa dej na kolena. Natáhni ruce. Nesmíš je přitáhat. Slyšíš? Natáhni ruce. Co nemám dělat? Natáhni ruce. Nemám je přitahovat? Je jinak. Vespe. Buď v klidu. Žádná jsem... panika. To je základ. Jsem v klidu. Hele, základ je být v klidu. Uvědomovat si každý pohyb, který budeš dělat. Nezapírej se do toho lana. Počkej, tak dej mám prsa... jenom dřepět, jo? Výborně, super, to je ono. Dej prsa na kolena, natáhni ruce. Teď je ta perfektní pozice. Vyjedeš v téhle pozici na vodu. Já padám, ale. Dobrý? Téhle, bude tě to tahat dopředu. Vyjedeš v téhle pozici na vodu a pomaličku se budeš zvedat s nataženýma rukama. Takže vyjeli jsme na vodu, pomalu se zvedá a s nataženýma rukama se postaví. Stojím. Neměl jo, se, aha. Neměl jsi úplně natažené, ale ty jsi to dal. Super. Jo? Jo? A co jo. Jsem teď udělal? Jako přitáhl že? Si ruce. Kdyby si přitáhl ruce, tak spadneš dozadu. Takže já jsem teď spadl vlastně. Ano. Tady jsi to ustál, na vodě by si spadl, protože si přitáhl ruce. Jasné. Tak ještě jednou. Zadek na paty, prsa na kolena, teď jsi mi ulehčil. Nemám přitahovat ruce? Nesmíš přitáhnout ruce. Prsa na kolena. Takové klubíčko, prsa co? Takové klubíčko, to je ono. Mám. A dívej se na mě dopředu, abys někoho nepřejel, když pojedeš po té vodě, jo? Super. A teďka jsi vyjel na vodu. Už já jede, jsem už na vodě. Už jsi na vodě. Jsem dobrý. A pořád to jede, v pohodě. A teď se pomaličku začneš zvedat s nataženýma rukama. Já teď jedu takhle v dřepu, jo? No, takhle jedeš po vodě v dřepu a teď se pomaličku zvedáš s nataženýma rukama. Necháš pokrčená kolena. Rovné tělo, asi vodní lyža. To je všecko. Já jedu? Jo. Jedu! To je všecko. Díky. Je jedu. Perfektní. Ale je to sport, jako. Cítím to. Jo, jo, jo. Jsem vyjetý. A nebylo to těžké, ne? A teď mě naučíš aj na prkně? No jasně. A já jezdím ale levou vepředu. Tak můžu startovat do tama? Já jsem tělo svýkář, která je levá. Levou vepředu. Jo? Že bych, takhle bych byl zády, víš? Samozřejmě. Jo. Jestli to obleču teda. Jestli to obuješ. Jezdím na skateboardu, já čekám, že to bude existuje podobné. Existuje taková, postavíš se prosím tě? No. Publiku, jo? Dej si nohy vedle sebe, no. Otevřené oči, ať tě nezvedu. Ano, ano. To bylo kouzek, no. Nechci tě zhodit. No. Většinou se říká nohou, kterou vykročíš, dělá se to tak i na snowboardu. Tak to bys měl jet dopředu, to je pravá. Ale ty si říkal, že jsi na levé, tak vidíš, že se to nefunguje. Na levé, nevadí, aha. Takže dávám si prkno. Ano. Jestli ho obuješ.
Mám prkno. Super. Aha. Perfektní. Aha, tady to možná i fakt pojede. Tady to i pojede, já ti pomůžu se postavit. Tak, nebojte, nebudeme divocí. Ukážu to prvně tobě z boku, jo? Ano. Váha více na zadní noze, tak 60% na zadní, 40% na přední, pokrčené na kolena, zadní. Rovné tělo a ruce u boku. Pokrč přední nohu. Ruce dej k boku. Jako tohle tady je základní startovní pozice, ještě víc pokrč kolena. Ve chvíli, kdy tě chytne kotva, přikrčíš se dolů v kolenou, tělo necháš rovné a necháš se volně táhnout po vodní hladině s pomaličku nataženýma zase rukama. Ale na startu je máš Počkej, u sebe. S nataženýma rukama? Na startu je máš u sebe, aha, abys vyjel na vodu, aha, a na vodě je pomalu natáhnout. Aha. Můžeme? Vyjel si na vodu, teď pomalu natáhneš ruce, pomalu natahuj ruce ke mně, tak a už tě to táhne a jedeš po vodě. To je všechno. A jedu! Perfektní. Už díky, jedu. Talk show, zavířova, talk show, zavířova.